Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Dneska u videa, který vám pomůže brutálně ušetřit za mobilní data mimo Evropskou unii. A protože se blíží pomalinku léto a časy dovolených, tak myslím, že se vám tohle video bude hodně hodit. Řekněme si na rovinu, že naši mobilní operátoři mají mobilní data v roamingu mimo Evropskou unii brutálně drahá. Nejlíp je na tom asi T-Mobile, který nedávno představil nové roamingové balíčky. Jenže já vám teď ukážu něco mnohem lepšího. Je to jednoduchý a českým operátorům se tohle video fakt líbit nebude. Začneme tím, že potřebujeme mít telefon s podporou eSIM. Jestli jste jablíčkář, tak to jsou všechny iPhony od modelu iPhone XR, takže XS, 11, 12 a tak dál. Jestli máte Samsung, tak od modelu Galaxy S20 byste měli být taky naprosto v pohodě. Každopádně, jestli váš telefon podporuje eSIM, zjistíte třeba na webu výrobce nebo běžte na nějaký lepší e-shop, tam svůj model vyhledejte a tuhle informaci tam 100% najdete. Celý trik s levnými daty mimo Evropskou unii totiž spočívá v tom, že si od mezinárodního poskytovatele datových tarifů koupíte opravdu za pár korun eSIM kartu s daty do té země, kam budete cestovat. A nebojte se, je to bezpečné, vyzkoušené, legální a fakt jednoduché. Dneska vám hodně detailně ukážu krok za krokem, jak to udělat na iPhoneu. Na Androidech to ale bude dost podobné. A vydržte až do úplného konce, kdy vám prozradím, jak ušetřit ještě víc, díky speciálnímu kódu. A ne, tohle není placená ani žádná jiná spolupráce. Tak jdeme na to. Nejdřív běžte do App Store a stáhněte si aplikaci Airlu. Poskytovatelů je určitě víc, ale Airlu mám vyzkoušené a můžu rozhodně doporučit. Po spuštění se do aplikace standardně zaregistrujte a založte si účet. Jakmile se do apky přihlásíte, dostanete na výběr seznam zemí, do kterých si můžete datovou eSIM koupit. Případně můžete použít vyhledávání. Airlu nabízí více než 200 zemí a regionů. Vyberte si zemi, kam budete cestovat a následně se vám zobrazí dostupné datové balíčky. U každého vidíte zemi, kterou balíček pokrývá, objem dat, který získáte a platnost balíčku. Klepněte na Koupit teď. Ukáže se vám detail vybraného tarifu s možností dobíjecích balíčků. Já si vybírám 2GB balíček do Spojených arabských emirátů s platností 15 dnů. Tenhle balíček si můžu koupit kdykoliv, třeba týden před odletem, protože těch 15 dnů platnosti se mi začíná počítat až od momentu, kdy přiletím do Emirátů a poprvé se připojím k místní mobilní síti. Úplně dole vidíte, k jaké síti se vaše eSIM v destinaci připojí. Že si kupujete pouze data, na to pozor, volat se s touhletou eSIMkou nedá, a taky informaci, že eSIM je určená jenom pro turisty cestující do cílové země. Nákup eSIM Airlu je podmíněný ověřením totožnosti. To probíhá taky online a trvá to jenom chviličku. Potřebovat budete svoji občanku nebo cestovní pas a taky si budete muset udělat selfiečko. Klepneme na ověřit svou totožnost. Jestli chceme, tak si pročteme pokyny pro správnou aktivaci a ťukneme na pokračovat. Odstartuje se proces ověření totožnosti. Spustíme, vybereme doklad totožnosti, já si vyberu občanský průkaz a vyfotím přední a zadní stranu dokladu, přesně tak, jak mě aplikace navádí. Aplikace zkontroluje, že jsou vyfocené údaje čitelné a vyzve k ověření pomocí obličeje. Klepnu na spustit a udělám si selfie fotku. Tím je ověření dokončené a systém začne data zpracovávat. I když vám aplikace napíše, že to může chvilku trvat, tak je to věc několika málo desítek vteřin. Navíc, jakmile je všechno hotové, přijde vám notifikace, že jsou vaše doklady ověřeny a můžeme pokračovat dál. Po kliknutí na notifikaci se vám v apce Airlu zobrazí dole tlačítko Koupit a cena, za kterou si datový balíček koupíte. Na další stránce vyberete způsob platby, jestli máte Apple Pay, je automaticky přednastavené. Všimněte si, že místo 7 dolarů platím jenom 4. Když vám totiž někdo Airlu doporučí, může vám nasdílet svůj unikátní kód, díky kterému on i vy dostanete 3 dolary slevu. Takže teď si ty 2 GB reálně kupuju za 93 korun. Jakmile zaplatíte těch pár korun, ukáže se vám potvrzení objednávky a návod na instalaci eSIM karty. Ale ten nepotřebujete, stačí, když se dál budete dívat na tohle video. Ťukněte na položku Přejít na podrobnosti eSIM,
Jakmile se vám načtou, vyberte Zobrazit pokyny a odklepejte všechny stránky. Při instalaci a aktivaci eSIM je důležité mít stabilní připojení k internetu, ideálně přes Wi-Fi nebo přes mobilní síť v Česku. Takže je určitě dobré si eSIM zakoupit ještě před odletem do zahraničí. Na instalaci eSIM do telefonu si vyhraďte čas, já jsem si dal třeba režim nerušit, aby mě během instalace nikdo nevolal a proces instalace jsem nemusel přerušovat. Celý proces potrvá ale opravdu jenom chvilku. Na další stránce v aplikaci uvidíte návod pro instalaci. Všechno můžete odklepat. Nahoře máme tři možnosti instalace eSIM. Přímo, QR kód a ručně. Já budu instalovat přímo, protože to je nejjednodušší a nejrychlejší způsob. Klepnu dole na tlačítko Nainstalovat SIM. Znovu se vám ukáže průvodce, na kterého se můžete podívat, jestli chcete, anebo ho rovnou pomocí tlačítka Další přeskočte, dokud se dole vpravo neukáže tlačítko Nainstalovat eSIM. Klepneme na něj a už to pofrčí. Nejdřív iPhone vyhodí hlášku, že chcete instalovat novou eSIM a jestli to chcete povolit anebo ne. Klepneme na povolit. iPhone se začne připojovat k operátorovi a za pár vteřin vám oznámí, že je nová eSIM připravená k aktivaci. V mém případě Airolu bude využívat služby operátora Singtel. Ťuknu na pokračovat a aktivace se rozjede. Po chvilce se informace o aktivaci změní na připojování k síti. To může trvat několik málo minut, takže mějte trpělivost. Následně se proces aktivace eSIM přesune na pozadí. iPhone vám oznámí, že dál můžete telefon používat a ukáže se tlačítko pokračovat. Na tohle tlačítko klepněte a vyberte si výchozí linku. Protože si eSIM instaluji ještě v Česku před odletem, volím jako výchozí linku tu mojí primární. Mimochodem primární je ta vaše hlavní SIM karta, kterou máte od českého operátora. Klepněte na pokračovat a vyberte si, pod kterým tarifem chcete používat iMessage a FaceTime hovory. Pokud aktivujete eSIM ještě v Česku, rozhodně zvolte primární, tedy vaše české číslo a klepněte na pokračovat. Stejně tak u mobilních dat nechte primární linku, protože už víme, že nově nainstalovaná eSIM vám bude fungovat jenom v cizině, v Česku ne. Volbu povolit přepínání mobilních dat nechte vypnutou a potvrďte tlačítkem Hotovo. Pokud jste někdy v minulosti měli jiného poskytovatele eSIM, zobrazí se vám ještě možnost aktualizace preferované linky pro kontakty. Můžete klepnout na aktualizovat později. Ťukněte na hotovo a eSIM máte nainstalovanou. Teď můžete jít do nastavení vašeho iPhoneu, vyberte mobilní data a v sekci SIM karty uvidíte kromě svého primárního čísla také novou eSIM. V mém případě se jmenuje mobilní data. Mám tam ještě historický profil od firmy Ubigi, ale to vy tam mít nebudete. Všimněte si, že u té nové eSIMky s názvem mobilní data pořád svítí, probíhá aktivace. Vůbec to neřešte, dokonce se vám může stát, že vám iPhone zahlásí, že se aktivace nezdařila a že máte kontaktovat poskytovatele služby. Ignorujte to. Naprostá většina eSIM se totiž reálně zaktivuje až ve chvíli, kdy přistanete v cílové zemi, pro kterou jste si eSIM kupovali a vypnete režim letadlo. V tu chvíli eSIM pozná, že se může připojit k síti, pro kterou je určená a automaticky se aktivace dokončí. Když teď ťuknete na řádek Nové eSIM, zobrazí se vám detaily. Úplně nahoře si můžete upravit štítek mobilního tarifu a vlastně si ho tak líp pojmenovat. Já jsem zvolil štítek cestovní, abych se v tom dobře orientoval. No a pro tuhle chvíli máte hotovo. Teď si ale ještě musíme říct, co udělat v den odletu a po příletu do cílové destinace. Tak nejdřív těsně před odletem běžte do nastavení svého telefonu. Vyberte mobilní data a potom svoji hlavní českou SIMku a ve spodní třetině vypněte položku datový roaming. Po příletu na místo pak normálně vypněte režim letadlo a chvilku počkejte. Během pár minut se dokončí aktivace vaší nové eSIM, protože, jak jsem říkal, ona sama pozná, že jste v místě, kde může fungovat. To, že se eSIM aktivovala, poznáte podle toho, že v řádku signálu nahoře vedle baterky máte nově nejenom hlavní ukazatel síly signálu, ale pod ním je další malinký řádek, znázorňující signál té druhé SIM karty, té eSIM.
Přesto ale pořád nejspíš nebudete mít aktivní internetové připojení. Je totiž potřeba udělat ještě poslední jednoduché kroky. Běžte do nastavení iPhoneu, vyberte mobilní data, potom vaší novou zahraniční eSIM, u mě se jmenuje cestovní, a ve spodní třetině povolte datový roaming. Pokud i přesto data pořád nemáte, tak se vraťte v nastavení o krok zpátky, vyberte pro změnu svoji primární českou SIMku a tu nahoře vypněte a po chvilce znovu zapněte. V tu chvíli by okamžitě mělo naskočit mobilní připojení k internetu. Tímhle krokem jste totiž iPhoneu řekli, že hlavní linkou je od téhle chvíle vaše cestovní eSIM a ta česká je až druhá v pořadí. Když teď swipenete po displeji od pravého horního rohu směrem dolů, uvidíte, že na prvním místě máte vaší eSIM. Poznáte to podle písmenka před názvem operátora, které odpovídá názvu nebo štítku SIM karty, který jste si zvolili. Já mám cestovní, takže před názvem operátora mám písmeno C. A právě tahle eSIM je teď tou hlavní a proto na ní můžu vesele čerpat levná data. Airlu má navíc i k dispozici šikovný widget pro sledování aktuálního zůstatku dat. No a kdyby vám náhodou data během dovolené došla, tak se vůbec nic neděje. Běžte znovu do aplikace Airlu, dole klepněte na ikonku Moje eSIM, potom na podrobnosti a tam se vám krásně ukáže, kolik dat jste už vyčerpali a kolik vám zbývá. A když budete potřebovat, tak si o kousek níž můžete dokoupit další balíček, zase jednoduše přes Apple Pay. Žádné další ověřování ani instalace už nebude potřeba. A teď to slíbené ušetření. Jestli chcete ušetřit a mít svoji první eSIM o $3 levnější, tak při vytváření účtu na Airlu zadejte promokód VITEK6552. Svůj vlastní kód na slevu pro přátele získá totiž každý uživatel, který si Airlu nainstaluje, takže pak můžete stejným způsobem dopřát slevu komukoliv i vy. Až se z dovolené vrátíte, tak vám v Česku samozřejmě nainstalovaná eSIM fungovat nebude. Můžete ji jednoduše vypnout v nastavení mobilní data, vyberete tu cestovní eSIM a nahoře ji vypnete. A nebo úplně dole ze svého telefonu ji už můžete smazat. Tak to je všechno. Snad vám dnešní video pomůže ušetřit spoustu peněz a hlavně díky němu budete za pár korun připojení k internetu odkudkoliv z celého světa. Mějte se fajn, díky za like a sdílení tohohle videa a brzy zase ahoj.